Počkat. Já nevím, kde by mě to nevadilo. To je takový mazlavý tady. Přebíjení. Pojď zpátky. Tak, fixovaný joystick. Vložit. No a jdem. No a snad to zase nevypadne. Ale nemělo by. Doufám. Že jsem něco říkal, že jo? A dál. No tak. Jako vážně. Ty kráso. Jak vážení, kdo nemá Zaklínače, tak je na Gogu edice, 10letá myslím, asi druhý díl, se vším všudy i adworky. A tak si můžete klidně přidat do své knihovny. Tak pojď. Dobrý nápady, ale špatný provedení díky technice. To snad není pravda. Tak co, připojíš to? To snad není pravda. Dobrá. Zrušit. Já to nastartuju, ale chvilinku to zabere hod, no. Počkat. Jo, ale musím mít zaplay zvuk tady. Tak jo, tak nakonec toho možná něco bude. Já budu ještě chvílema pozorovat. Možná. Stage 1. Ježišmarja, hop. Doufám, že to nebude kousat. Dopr Kennyho hra. Přinesu obrazu. No nic. Už jsem se s tím natrápil dneska dost. Že to prostě nejde. Tak. Vím, že se mi nerozhodí obraz. Ještě, že jsem tam nedal název přímo ty hry. Nebo jo, já teďka nevím. Vy jste věřil, že funguje chat, jo. Ahoj. Měl by se zobrazit i na YouTube. A doufám, že i tady. Co se to googlo? Jo, a YouTube chat nefunguje. No, dobrý. Tak jo. Nerestartovalo se to, že ne? Ale proč? Ach jo. Tak ne, no. Ale snad to bude funkční.
To jsem dneska vlastně včera našel. Je to něco jako Valorant. Jo, nepletu se. Když se lže technika, neselže pistole. Hyperfront. U nás ji nenajdete jen tak. Musíte hledat jinde. A snad to nebude moc extra zlobit. Protože jsem na kanadském serveru, jo. Tak aspoň něco. No, jinak já vypnu webku. Tak máte tady samozřejmě další daily. Jo, to je broko, ne, AKčko. Jako to bylo dřív u Kotka, když se přihlásíte, tak dostáváte odměny, jak to, takže je to inspirovaný asi tím trošku. Tady mám něco splněných. Kompletně odehraj 20 zápasů v klasickém modu. Tak jo. Měl jsem to nastavený možná i na ovladač. Já se podívám. Jestli jsem to nastavil, ale ještě jsem to nehrál. Ne, ono se mi vymazalo ovládání. Děláš si srandu. No tak to. Já to. Je tady docela dost poměrně ovládacích prvků. Takže to bude zajímavý. Všechno uvidíte na obrazovce. Save. Modifikace. Jinak je tady angličtina a japonština v základu. Je tady kanadský server. Můžete si upravit crosshair, což jsem si já udělal, to uvidíte. Nevím, jestli to najde někoho, jo. Hra má kolem 1,7 na stažení. Tak pojď. Hrdinové. Sentinel. Tyhle jsou za 5 kg. Počkej, já si je můžu koupit, ne? Jo, já mám 700, aha. To je ženská nebo chlap? Neviditelnost. Konečně. Je to jako u LOLka, musíte taky potvrdit, přijmout to, jinak to nefunguje. Tak. Já si někoho vezmu. Tebe nechci. Já už ho loknul. No tak, já nepůjdu s někým, s kým jsem nehrál ještě. Vypadáš jak holka. Uvidíme, jak mi to pojde na ovladači. Ježiš, já si tam asi nedal pravý trigger, že jo? No, nedal. Ach jo. Tak jo, kupujou se tady zbraně. To jsem si měl nechat asi tu volku, to. A čeká se jako u Valoranu. Muset stáhnout tu sensku trošku. I wish you good luck. You're gonna need it. Zhruba už vím, jak chodí. Round start.
Ale může se to změnit, jo. Whirlwind cage. Four kills remaining. Prčic. Three kills remaining. Okay, no. Nebudu mít KD rat, jo. Two kills remaining. Double kill. Tak. Round win. Jo, kolo jsme vyhráli. Hraje se, myslím, do 6, pak je výměna stran, nebo tak nějak. Get ready. Tohle je hrozný, ty, já tu sensku musím stáhnout. No, na 30 dobrý, ne? Zkusím 20, uvidím. Jo. Armor. No, to už je lepší. I wish you good luck. You're gonna need it. Gonna need it. Round start. Nevím, jestli se tady běhá. Check out this stun grenade. Takže já nemám granát. Blizzard, four kills remaining. Někdy fouká na někdo na mě. Three kills remaining. Oh. Kde jsou? To je zas moc málo, ty jo. Kills remaining. Jako na to, že to je v betě, nebo mezi betou a takhle, mezi alfou a betou. Leď, kde seš? Mě ho vyndali. Teďka bych to tady měl defnout, ale já nevím, jak se to dělá. Jak mě to zabije. Starcore recovered. Operation succeeded. Co je to tam? Get ready. Jo jo. Takže. Máte tady i obchod, můžete si koupit snipu, můžete si koupit nějaký ten. Nějaký magnum. A jiný věci. Bych to možná mohl trošku zrychlit, co? I wish you good luck. Gonna need it. Gonna need it. Tam nemůžu. Round start. Better batten down the hatches. Four kills remaining. Pěkný zabití. Vypadni. One ally. Fail, no. Já mám to v ruce, no. Už je vidět, že jsem si odvyk. Tak, můžu si nechat, můžu si... Zkusíme to se snipou, co vy na to. Dududu. Mě by to mělo jít přeskočit. No, nechce se mi. I wish you good luck. You're gonna need it. Round start. Round start. Blowing it up. The storm rolls in. Kurník, oni sem hodili tornádo. Four kills remaining. Three kills remaining. Jdu dozad, ne? Jako asi se tu fakt neběhá, nevím, nepřišel jsem na to, že by se tu běhalo, jo. Starcore deployed. Two kills remaining. Tak, kolik ještě dva? Dva na dva. One enemy remaining, one ally left. A je. Tak já nebo on.
Tak on. Mrtvola mluví. Get ready. Full armor. Tak jo. Můžu si vzít i eko. Farewell, City of Citizens. Round start. Tak já jim tam plejsnu tohle. Shrouding wind. Triple shot. Je trošku lagy. Jako hodilo by se, kdyby se tu dalo běhat, jo? Neříkám. Škoda, mohl se mi triplo. Nevadí. A dobře, tak je to po třech, no. Co bych si tak vzal? Onem ale. Těžkou pistol, Vektora si vezmeme, páni a dámy. Full armor. Nebrat doporučené, tady je dokonce i. Farewell, City of Citizens. S tím pak moc pohnu. Round start. Check out this stun grenade. Four kills, double two kills remaining. Trošku zašmrdlát, ne? Starcore deployed. No je, jádrové bude aktivní. One enemy remaining. Dobrý, už ho dostali. Já bych to taky chtěl jednou zkusit zneškodnit. Starcore recovered. Operation succeeded. Nastavený čas. Sides have been switched. Nechám si to. I have the star core. Victory is at hand. Tak. Je docela trošku precarious, protože fakt já jsem nehrál, už ani nepamatuju takhle na ovladači. Ještě, já nevím, tady pořád knifujou, nebo... Taková někdo má brokovnice, všichni mají brokovnice, no tak to bude veselý. Round start. A jinak mají bombu. Pojď, pojď. Doufám, že se trefím, ty vole. Four hit, three kills remaining. Better batten down the two hatches. Kills remaining. Star core deployed. Dvouhlavňovka tady. Jel, ne? Round win. Get ready. Get ready. Tak jo. Co bych si tak koupil, na co mám? Mám na snipu, na těšák. Já si koupím těšák. Ještě armor.
Počkáte, já to prodal, že jo? Ne, teďka můžete to vyprodat, když to nechcete, jo. I wish you good luck. You're gonna need it. Se hraje? Ty bombo. Round start. The Star Course mine. Four kill, three kills remaining. No tak. Two kills remaining. A mám brokovnici, aha. Tak trošku to zablblo. One enemy remaining. Whirlwind cage. Ježíš, co to je? Jak to položím? Jo, takhle. Starcore deployed. Tak. Ale položil jsem to moc blbě. To já moc brzo. Tak odkud by mohla přijít? Tady odsaď. Většinou obchodějí tamhle tudy. Round win. Dobrý. Get ready. Mě to zabilo. Počkat. Co mám? Tohle nemůžu prodat, děláš si srandu. Tak machine gun si vezmu. Jisto brokovnice, doufám. Jo. I wish you good luck. You're gonna need it. Round start. Four kills from double. Double. Triple. No, koukám trošku blbne zvuk, no, já s tím ale neudělám nic. Ještě jeden tady je. Starcore deployed. A už se možná do toho dostávám. Gotovo. Ještě aby to bouchlo. Match point. No, rozhodně si koupím armor. Můžete taky dávat zbraně, jo. Dobrý, mám jádro. Pojď, ještě 11. Round start. Better batten down the hatches. Tak tam nelezte. Kurňa. Ej, na to už nedošlo, to moc nezbylo. Two kills remaining. Victory. Tak vyhrá, no. Potahal jsem i na ovladači, tak nějak zvláštní. Doufám, že se zase nebude hrát. Pátý level, jo. Ty krásu. Vyhraj kompletně Starcore jednou. Jo, to je asi zneškodnit. A deploy v tréninku. Já měl 19 kilů. Se zítra. Jo, taky mají tady čármy. To je všude stejný asi. Dobrý.
Tak, lololo. Mise, zbraně. Tady vybíráte odměny, jak daily, tak i pače. Můžete to vybrat najednou. A nějaká speciální bedna, na tu se nepodívám, nebo jo? Ne. Tak, co tady je? Zbraně. Na nůž. To nepůjde. M4. Tak, tady jsou skiny. Nějak zvláštně dokreslujou. A tohle si budu moc koupit, jo? Dobrá. Jo. Bullet. Takže. Jak vidíte, tak tady asi nejde upravovat zbraně, máte to defaultně nějak daný. A. To někdy to koukám, trvá, no. Takže, já chci hrát za něj a musím si ho rychle vzít. Tak a všichni to líbnou, ne? Despoti. Za tu ženskou, co má luk, jsem hrál v tréninku a ta není vůbec marná. No, každá postava má něco. Get ready. Tak, jsem si nic nekoupil. Si můžu dovolit. USPčko. Základní armor. Mě zajímalo fakt, jestli běháš, nebo neběháš. Už se hraje? Ještě ne. Jste jak pošahaný s tím. Rules only apply to mediocre people. Round start. Four like Sakura Pedals. 4 kills remaining. Nedalo, proč to nedala dolů? Nedal dolů. One ally left. Jo. 3 kills remaining. Night quality. Schválně, co to bude dělat. Round lost. A už v základu tady máte extreme, jo. Get ready. Tak mám 2000. USPčko bych si nechal. Vidět všecko. Bude brukovnice, že jo. Na to, že je to mobilní hra, má i vyhlazování a jiné věci, ale tak to je normální. It's now or never. Let's go. Round start. Four like Sakura petals. Prčit. Ej! Ne! Já to tam rozvohnil. 3 kills remaining. Thank you. 2 kills remaining. Tam dojde jenom s brokou. Ještě jeden. Mě zajímalo, jak si... Jo, tady asi. Dobrý, 2 na jednoho. Se tref, ne? No, vidíš to. 14 AP.
Get ready. Fola si necháme. Čím já jsem si dal přehazování těch zbraní? Bombu. Tak hoď, ne? Rules only apply to mediocre people. Round start. The wind rises. Prdelky, mě zamrazili nebo co? Kurňa! Já si k tobě dojdu. To mi musí ještě stáhnout, je to moc citlivý na mě. Remaining. Kolik? 15? Round win. Get ready. No. Full armor a assault. Akorát by mohl běhat, že jo? Never. Let's go. Round start. 4 kills remaining. 3 kills remaining. Já jsem byl schovaný. 2 kills remaining. Star core deployed. Ježíš, už položil jádro. Star core recovered. Operation succeeded. Oh, já byl mistr taktik. Get ready. No, takže 76 do hlavy. No. Some fun. Tam nejdu jako. Round start. 4-3 kills remaining. 2 kills remaining. Kurník. One enemy remaining. Jeden zůstal. Four like sakura petals. Sešívačka, vážení. Get ready. Dobrý. Já jsem zapomněl, jak si to přehazuju. Aha. Třeba ze zbraní s tohle budu rychlejší. Round start. Pojďte. The trap is set. The enemy is in my sight. 4 kills remaining. Double kill. Hey. Triple kill. Quadra kill. No. Tak a teď už si s ním můžete pohrát. Ale to se otáčí strašně pomalu.
Všechny vin. Ledový hráč. Window. To bude stačit. Bíčko. Jsem si dal otáčení pomalejší, no. Rules only apply to mediocre people. Round start. Four kills remaining. Kurník, já se to dal jinam. Three kills remaining. Vážení, vy fakt nemůžete vědět, že to hraju na ovladači, ale já jsem vám to ukazoval. Jenom jeden. Two kills remaining. Trochu mi to fakt připomíná Valorant, akorát ne v takovém směru, jak se to hraje. Bum ho! Ale no tak... A příště tě zapije. Half time. 13. Jo. Jo, takže... Co to tady máte? Si vezmem toto. Stunovací granáty nechci. A s tím se nedá skoupovat. Já nevím, proč knajfujete, když to není potřeba. Let's have some fun. Round start. Feel the cold slowing you down. Oprčit. Four kills remaining. Hey! Jo, to bych to ustřílel možná líp. Jak ryba na suchu. Líp na tom. Three kills remaining. Dobrý, tři zabití. Two kills remaining. Triple kill. Round win. Tak. Jsme potřebovali výhru jako ano. Get ready. Ajajaj. Takže. Vidět všecko. Brokovnici vzít si. Já si vezmu MPčko. Koupit. Ještě mám 2000. Full armor. No a zkusím to znova, hej. I have the stalker. Victory is at hand. Jo, oni už jsou tamhle. Let's have some fun. Round start. Kdybych s tím tak nemrdlal. Tak pojď. Four kills remaining. Three kills remaining. Two kills remaining. One enemy remaining. Já jsem zbraženej! Pojď sem. Round win. Ty vole, já ji netrefil. Match point. Máme bod? Nebo oni získali bod? I'll hold the star core. I am the most reliable anyway. Oh.
A i všichni na porážku. Round start. Run into rushes. Cheats. I score deployed. 4 kills remaining. 3 kills. 2 kills remaining. Jelej! One enemy remaining. No, hodnej. Má malý zásobník toto. A už to někdo položil. Round win. Ježíš, to je... Victory. To je byla naše. Další šardy. Já dal 14 kilů na ovladači. Ale ani jednou jsem nepoložil, ani nedefnul. No jo. No já jsem si chtěl podívat do toho shopu, že jo. Unicorn. Já nevím. 400, 700 předměty. Sta půl tisíce za celek. Smajlíci na tom. Víkendový update. A jo. Koukejte, lup to tam. Jinak za 8 tisíc. Což nemám. Tak a co bych si ještě bouchnul? Rush A, proč ne Rush B? Ne? Prej gratulujeme. A tohle. Tak kde ono to bylo? Tady vektor. Možná tohle je hezčí, ale... Je to přece jenom unicorn. A to bude asi samolepka, co jsem si koupil za kilo. No. Vektor a... Jo, vlastně. A tohle je co? To je fakt ta nálepka nějaká? Spray? Aha. Tak to je mi k ničemu. Daily claim. Tady. Ty krásu, ale to vypadá dobře. No to je, nebudu to řešit. To je něco jako deagle. Support. Healer. Mongolie. Get ready.
Tak, a už mi nezbylo. O, to je jak dígl. To moc nerozejbat. Mapu, kterou neznám. Nejste náhodou děti? Co děti? Tak kde kdo je? Nikdo není. Star Core deployed. Oh. Můžu samozřejmě. Four kills remaining. Someone still needs my support. No, kdybych se netrefil. Tak kdybych se trefil. A ty první zbraně nemusím. Get ready. Tak jo, tak jo. Můžu koupit dvě? To vyzkouším. Se bohy healovat. Co je, už zase nejde zvuk. Takže mi vypadl zvuk, takže já dohraju tuhle tu hru asi na ticho. Do prčic. To mám taky. Tak. Ej. Tak. No jo, no. To je škoda, že vypad zvuk. Jdem šťouru. Počkej, vektor. No. ...28 nábojů doma. Teďka mají hoši výhodu, strašně. Tak polezte. Já ho můžu zvednout, ale jenom jednou. Tak, počkej, hochu. No, healing, to gate. Tak. Kolik dva zbývaj. Tak tyhle, než se to otočí. MC. Máš full, jo? Je to zabíjí, nebo co? Jež pojď, tě jenom je sám. No, paráda, i bez zvuku to dávám. Je. A já můžu sbírat i HP? Lol. Už je to takový citlivější. No, já bych řekl, že vy běháte, ale já nemůžu běhat, já nevím proč. Máte knifey. Nepůjdou tudy zase. Eh.
Tak. Do prčic, já tam nevidím. No. Už je to můžu zvednout. Tak. Jo, teďka musí pro bombu. Já nevím, jak ji zvednout. Aha, to asi nemůžu zvedat, já nevím. Cože? Oni jsou dva proti mně? Tak, já jsem vyhrál, ne? Přece. Jo. O, za 6000, tak to si vyzkoušíme, kdy umřeš. Uf. Aha. Dobrý. Stačí si tam dobře kempnout. Tak za kolik? Dvě? Pojď, pojď. To nedám. No tak. Pěkně. Kde je další? Ne, ale dostala. čtyřicet tisíc, co s tím mám kurně dělat. Takže full. Já nevím, vzít si vektorka. A jo, vezmem si vektora. Ježíš, a honem. Armor. Bomby, ty a ty. Já si můžu fakt někoho zvedat a uvidím. Tak pojď. Tak, tudy nikdo teďka neprojde. Takhle. Ježíš, někdo udělal ledovou zeď. Počkej, jak to mám? No, fajn, healing. Už nám jdou. Tak pojď. Ty vole, dělej! No, chuj. srdíčko. Nenalezem cíl. Nenalezli jsme cíl. Co to je? Jo, já je můžu revivovat, to je paráda. Já už vím, kde jsou, kde je. Dobrý. Ale musím je najít, no. Já z tohohle nic nechci. Dobře, akorát armor. Pojď. Kolik? 9, 8, 7. T.
Tak, hodná holka, jedna dole a jedna je tady. Ale no tak. Pojď sem. Kurňa, kde seš? Tak. Já to vyhrál. Jo, ještě ne. A je. No, beru broku. Kvejkovka. Opa. Jak malý. Hni. A nemám. Tak, za 300, dobrý. Nemůžu někoho zvednout, ne? No, paráda. To se hraje už jinak, jak se to mám teďka přenastavený. Až na ten zvuk, no. To si nechám. Uvidíme, jestli se mi podaří. Šalala, proč jdete tudy? Akorát se trošku trapnějc musí otáčet. Tak jo. A buff. A další. Dělej! No. Hej. Dobrý. Je někde další. No ale no tak, jak jsi mě stihla. Haha, Viktory. To mě tam pěkně narašoval. Ty. Beretta, jo. Já nevím, co si vzít. Vezmeme brokovnici. A ukám, nikdo nevzal jádro, to je paráda. Běž ale. Já tam asi bych neměl procházet, co? Prčic. No, neměl. Pojď nahoru. Pojď na mou hruď. A jo. To nestihnu položit, že ne? Kurník. Tak. Ale další. Dobrý. Ještě dáme hýla. Ty brokovnice jsou fajn, ale nemůžu zaskoupovat AKčko. No, dobře. Je někdo bombu? Ty máš bombu?
co je toto? No jde. Ty čáry mě tady trošku vadí, stačil by jenom ten plant. Já byl jedinej, já to tam mohl potáhat, tak to kdybych věděl, že nějak jsem si nechal v rukovnici. Je pak je. Zkusíme tuto. No, tohle je lepší. Shotguna. No. Lup tam s tím. Lup tam s tím. Ještě potřebujeme asi jednu výhru. Víš, nezdržuj. No jasně. Ty vole, já ho zachráním a dostanu od snipeka, jsem dostal nebo čím. Ještě to můžeme vyhrát, je to 3-3. Za tebou, ne? No, ledovej vír. Tady někdo zemřel. Kdy jsi k tomu mohl vzít ovladač? Tady je, za tebou. No, paráda.